Dík more televize s křídlama. Koupím za 3 děti. Maruno, vyber děcka, jdeme do zastavárny. No konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Tak hnedka pro začátek bych vám chtěl říct jednu věc, jo, jako. Prostě tady mi jeden fanoušek mě poprosil, jestli mu prostě nezačnu sdílet, nebo ho aspoň neukážu jeho profil. Takže je to Epic LP, prostě když si dáte do YouTube, nebo YouTube, Epic LP, tak vám to prostě najde tohohle typuše. Má videa, točí videa ze šejka, určitě mu lítají o křídelný televize, líp než jemu, mě teda. Prostě budete mít odkaz pod videem. Klikněte na něj, když se vám bude líbit, tak mu dejte odběr, klidně ho sdílejte, lajkujte ho dál. Je v pohodě, má takový hlubší hlas. Takže takový tajemný, prostě. Dobrý den. Jsem tu. Byl jsem tu a přijdu zas. Jmenuji se Fantomas. Takže čus, u videa vás vítá Fero Vokurek. Alias Gilmak udatně retardovaný. Ne, vítám vás u videa, u dalšího poznávacího zájezdu. A to je zájezd na farmu Šrečík. A tuhle postavu hraju od začátku a hrál jsem ji na 300 touhy, ale jako už jako jedu jenom 100 touhy, jo, protože touha odešla a šla jinam. Nepíchej do mě. A nemůžu se soustředit, v pohodě. Prostě Šrečík, toho znáte určitě všichni, z něj bylo hodně videí. A budou z něj pokračovat ty videa, sice teda už tady jedu jenom 100 touhy, ale to nevadí, protože máme 323 level a jsme v levelu jsme 4. A což jako jde, ale tady samec nám trošku utek, protože už má 336 level. Každopádně, tady na té postavě... Cože? Tady na té... Prostě tady na té postavě mám u jak se tomu říká, stíné podzemí, 4 z 10, takže já vám teď ukážu, jak to jako nepadá, jo. Čím to na to? Nepadlo? Nepadlo? Kalhoty dole? Ne! Nevadí. Každopádně tady z té postavy, já jsem přemýšlel, že bych si tady koupil třeba pár hub. Třeba dvě. To je pár vlastně. Akorát. To je akorát jako na dvě hospody. A že bych tady začal zase 300 touhy, ale musíte to jako podpořit, no, jako víte co, znáte to. Jako bez lajků ani vláďa netočí, jako, takže chci, abyste dali na to video like. Každopádně já tady mám pevnost úplně na hovno. 11 pevnost, 11 kovárna, teď tady spořím na důchod na 191 000 šutrů kamenů. Každopádně určitě je to na serveru S24. Z téhle postavy bych chtěl točit to stinný podzemí, protože já už teda jsem tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 už je mrtvej, takže jako to tady ledujeme od rána do večera. A... Pouze. Když Morena mi to tady jako popojila, tak jsem to zase zapojil. jinak tady to je teda postava na S24, kdybych se opakoval, tak v pohodě, protože jako, víte co? Můj mozek úplně out of order, prostě. Mimo provoz. Já tady zkusím, ještě ho zkusím dát toho bezbožního mnicha, abyste viděli, jak jsem dobrý. Jo! Žrtý mnichu, vrát se do kláštera, šukat veverky. Na. Počkej, ale musí to být na obratnost. Jebat! Tučňáky do ucha, ocelovou tyčí. Počkej, ale to půjde na siláka. Co robíš? Maruno, nech mě! dáme tam sílu. Dobře já. Dobře, jo. Počkej, jak dáme dalšího ještě. Zkusíme pekelný mimozemšťan. Nebo pekelně zasraný. Kuní Kunda trošku zabojovala. Jsem mu ubral 2 miliony. Já ho toho dám. Jo, dal jsem ho, koukej, vidíš to. To nebylo high five, ale high blitz mi oko.
jako zabila ho sama Kunikunda. A zase, věc na tři staty, ať je to na obratnost. Já! A máme 324 level, takže jako... Plačte, plačte! To tam dáme. Tady mám na všechny atributy, ale bych tam potřeboval na výdrž. A já nemám prostě, já nemám game na výdrž. Musím hledat drahé kamen. Takže z téhle postavy bych chtěl točit to stíný podzemí, takže už jste viděli, jako jak jsem dal dvě. Takže úplně pohoda, jako easy, jo, easy peasy. A ještě by tady měla padnout věž, protože už jsem jako na 85 věži. Jinak, byste mohli vidět, kdo mě sledujete delší dobu, tak na starém facebookovém profilu jste viděli, jak jsem dal posledního. Ve 13. patře. A tady to podzemko, který jako tady přidali, tak vlastně to podzemko prostě bude trvat tak dlouho, že vaše účty rovnou doporučuji napsat prostě vaše loginy k účtu a server prostě na váš dozávětí. Přesně tak, protože vlastně jako by to budou hrát vaše děti ještě, jo. A jejich děti a skoro víte tím prostě celý rodokmen, všichni budou hrát Shakes and Fidget a bude to úplně retardovaný a Play Games budou prostě brečet, jak mají málo peněz. To bylo logický. Tak. Takže kdo bych chtěl, tak prostě lajkněte to. A... Nemám okřídlený televize, neprodavuj. Když na to zmačknuš, tak ona odlitne sama zase někam do piče. No vidí, koukej, hele jo, zmačknu to, koukej. No ale ti do piče ne. Kam jako jdeš? Speciálku mi nedala, navo! No, děti budou bez televize. Tak jo, tak. Ferko se s váma loučí. Čus, za týden zase, že sociálka půjde nám elektřina. Čus.